Ahoj vodáci a vodačky, tak konečně jsme se dostali až do Meky českého vodáctví na Lužnici, kterou jsem nikdy nejel, ale je to prý taková rodinná řeka, tak jsem vzal i Emu, dceru a samozřejmě Ajdu. Takže z nádraží jsme se přesunuli sem do takového vodáckého kempu v Suchdole nad Lužnicí. No a pojedeme na Majdalénu k čistému vestu. Tak, Ajdo, pojď, pojedeme. Pojdeš tady do loďky. Tak, Emšo, drž se a jedeme do vody. Tak. No, já si tam sednu teď. Tak, Ajdo. Ajdo, pojď. Hop, tak. Tak a jedem. Tak, no, tak se pádluje. Dáme dopředu. Tak. A musíš se koukat dopředu, tam pojedem. Tak ahoj. Řeka za Suchdolem meandruje krásným lužním lesem a vytváří romantická zákoutí. Kousek nad Pilařem z ní odbočuje Zlatá stoka, umělý kanál, který zásobuje okolní rybníky vodou. Tak Ajdo, ne, seď tady. Koukej, tady ta bojka. A víš, co znamená tady ta bojka? Tady se nesmí jezdit, Emo, protože tady ten jez, který se jmenuje Pilař, je strašně nebezpečný. Tady už se utopilo několik desítek lidí, protože tam je takový veliký válec, takže se tady musí vysednout a pak zase nasedneme. Ale jinak ta druhá část taky krásná. Jo? Tak jedeme. Tak. A už jsme tady. To ti to Ajda zamočila, no, tak to se stane na vodě. Tak pojď. Všimni si, že tady je málo občerstvení kolem té vody a to je dobře, protože kdyby se tam podával alkohol, tak řada vodáků si dodá odvahy a mohli by tady ten nebezpečný jez jet. A to se taky občas stalo. Víš? Proto si dáme občerstvení až na Majdalence. To už je kousíček, jo? Nechvalně prostulý jez má na svém kontě více než 30 obětí. Ve většině případů stojí za smrtí v naseděném vzduchovém pekle neboli vodním válci, zbytečný hazard nebo frajeřina. Vodáci nejčastěji vyplouvají na své putování ze Suchdola nad Lužnicí a řeku si zpravidla rozdělí na dva úseky. Jeden začíná v Suchdole a končí ve Veselí. Druhý pak v Táboře s cílem Pechyni. První nás zavede do legendárního vodáckého tábořiště na Majdaléně. Je dlouhý přibližně 12 kilometrů a obtížnost řeky je VV1. Tedy vhodná i pro úplné začátečníky či rodiče s dětmi. Kromě sem tam spadlého stromu přes řeku vás z klidu vyruší snad jen všudy přítomná hejna komárů. No, odpřed máš to pádlo. Ajdo, pojď ke mně. Pojď. Obec Majdaléna je zcela jistě starší než 6 století. První písemná zmínka o obci, doložená v Třeboňském archivu, pochází z roku 1397 a nejstarší památkou v obci je kostel svaté Máří Magdalény. Podstatně mladší je vodácký kemp na Majdaléně, který ovšem svým vyhlasem nezůstává pozadu. Je určený pro nenáročné vodáky, kteří se spokojí s občerstvením bufetu, sociálním zařízení v unimobuňkách a vlastními stany. Pod kempem začíná snad nejkrásnější úsek na řece. Mírný proud Lužnice se ještě více zakousne mezi lužní lesy a lodě s posádkou se prodírají hustými křovinami. Je to úsek, kde můžete učit třeba své děti, jako já Emu, základním vodáckým dovednostem. Právě v těchto místech nacházel spisovatel Zdeněk Šmíd inspiraci pro svou legendární knihu Proč bychom se netopili, aneb vodácký průvodce pro Ofélii.
Suché pahýly dávno uhynulých stromů ční z vody a poskytují dokonalé místo pro růst mechu a jiných travin. Není divu, že posádku omámenou krásou řeky překvapila Aida svým nečekaným pochodem po lodi. Úsek je přibližně 4 kilometry dlouhý a končí rozdělením řeky na dvě ramena. Stará řeka je původní koryto, které napájí rybník Rožmberk a je vodáky málo využívané, neboť je hodně zarostlé. Pokud se rozhodnete plout tudy, je na jejím konci třeba počítat s pádlováním přes rybník Rožmberk. Většina vodáků proto raději volí plavbu novou řekou, která ústí do Nežárky. Na Nežárce jsme potkali televizní štáb, který tady natáčel seriál Proč bychom se netopili. Jo. Akce! Teď jsme tady na Lužnici s autorem mnoha knížek, z nichž vodáci znají tu vodáckou Proč bychom se netopili, a ne vodácký průvodce pro Ofélii s panem Zdeňkem Šmídem. Ahoj. Ahoj. Proč se to odehrává na Lužnici? No, protože v době, kdy já jsem jezdil na Lužnici, to byla taková kultovní řeka. Dneska už to není pravda, ale tenkrát tam bylo všechno, co si to bylo kdy? Přál. No, to ani nebudu říkat. A ani to nevím pořádně. Je to asi, je to 30 let? No, možná víc. Je to počátkem 70. let. Ahoj. Ahoj, Lukáši. Teď tady sedíme s Mirkem Adamcem, scenáristou k filmu Proč bychom se netopili. Jak jsi se k tomu vůbec dostal? Já jsem se k tomu dostal hodně zajímavě. Byl jsem v Karlových Varech, projížděl jsem Ohři, lodě jsme nechali pod mostem a šli jsme se najíst a potkám tam režiséra Petra Nikolajeva, který tam byl právě s filmem Kousek nebe. A já mu říkám, ahoj, ty seš tady s tím filmem Kousek nebe, že jo? A on říká, ty seš tady s čím? A já mu říkám, z lodí. A on se tak zamyslel a říká, kdo to točil? A já mu říkám, ne, já jsem tady z lodí, já jsem vodák. A tak pochopil, že skutečně vodě asi trošku rozumím, a odpoledne mě poslal SMS-ku. Dostal jsem nabídku z Ostravy natočit vodácký seriál podle Zdeňka Šmída. Nechtěl by si spolupracovat na scénáři. Teď tady sedím s režisérem Petrem Nikolajevem. Ahoj. Ahoj, ahoj. Jaký to je natáčení? Tuhle tu nabídku jsem vlastně s povděkem přijal, protože Toma, ta kniha měla v sobě humor, poezii a vlastně takovou jako nadsázku, jo. Takže tyhle ty tři věci rozhodly, že jsem s velkým povděkem tuhle tu látku přijal a vlastně jsem nikdy nezalitoval, protože to bylo nejkrásnější natáčení v mém životě. Strávit vlastně 2 roky na vodě, no. A skutečně se to všechno odehrálo tak, jak je to napsáno? No, naprosto ne, to by nebylo zajímavý, že? Ale ta parta existuje, ten základ těch příběhů taky existuje, no a hlavně existuje ta řeka. Já jsem jako mladý kluk jsem s nadšením četl a nikdy jsem netušil, že budu mít to obrovský štěstí na ní pak spolupracovat jako scenárista, protože je úžasná. To je jedinečný český humor. Začínal jsem vlastně u vody na Vltavě jako veslář a dokonce jsem byl, jako dorostenec jsem byl mistr republiky, jsme na 8. veslici vyhráli mistrovství, takže k vodě jsem měl vždycky hrozně blízko, ale jako s pádlem to bylo pro mě jako spíš výjimečný a takže jsem tu Lužnici třeba poznal až tím natáčením a vlastně, když jsem se po roce na tu Lužnici vracel, tak jsem byl úplně, jsem cítil, že jsem jako závislý a tu řeku jsem si zamiloval. Já nerad vždycky se jako zastávám pozici takového pamětníka, který říká, jaký to bylo dřív prima, dneska ne. Ale fakt asi je, že od té doby, kdy jsou prostě půjčovny a kdy je všecko lehce dostupný, auta, se kterými se ta loď dopraví, tak se sem prostě na řeku dostává typ lidí, kteří by se sem jinak vůbec nikdy nedostali. Jsou to lidé, řekl bych, změkčilejší a tedy taky trošku jiného typu.
A to ovlivňuje samozřejmě celkový ten charakter těch part, že jo, a celého toho společenství na vodě. Ta knížka je vlastně sled epizod, které se odehrávají, které se přihodily množství přátel Zdeňka Šmída. Naším úkolem bylo je dát ty figury sjednotit, scelit, domyslet jejich osudy tak, aby to vydrželo, aby to bylo zajímavý celých 10 dílů. A co herci? My jsme začínali tím, že jsme jim zařídili kurz jako vlastně na bazénu, kde se naučili nastupovat, vystupovat, a potom se během toho natáčení vlastně postupně tak otrkali, že si myslím, že dneska jsou to dobrý vodáci, a bylo zajímavé, jak teďka jako vlastně po nějakém období, kdy točili tu druhou etapu, tak jak vlastně do těch lodí nastupovali, a už to byli jako mazáci. No. Jaký pro tebe nejhezčí místo na ložnici? No, nejhezčí místo na ložnici je pro mě Nežárka. A to není ložnice? Ne, to je odbočka vodáků, kteří jezdí ložnici a kteří prostě pod pilařem odbočí novou řeku, jedou novou řeku. To je zase, to taky není řeka, to je kanál, ano, která spojuje ložnici s Nežárkou. No a potom přijde ta krásná Nežárka, poté se dá jet až do Veselí. Od Veselí začíná střední část řeky s množstvím jezů, z nichž většina je nesjízdných. A zejména ten v Dráchově je společně s pilařem vyhlášený zabiják. Hodně vodáků si proto raději převeze lodě autem a pokračují až do Tábora. Emo, teď jsme tady v legendárním kempu Hrachovka a pojedeme do Bechyně. Jo? Úsek z Tábora do Bechyně je dlouhý 26 kilometrů a dá se splout i za jeden den. Řeka v tomto úseku teče poměrně svižně a objevují se na ní peřejnaté úseky. Skvostem tohoto úseku je bezesporu Stádlecký most. A vodáci pak stejně jako já s Emou končí své putování po ložnici v Bechyni. Tak Emo, jak se ti to líbilo na té ložnici? No, pojedeme ještě. Jsme projeli Táborem, tam jak jsem závodil, ale bohužel nebyla tam voda. To se někdy stává na vodě, že není voda nebo že prší. No a teď jsme v Bechyni a tady už se vysedá. Tady ta krásná ložnice končí. No, tady u těch můstků. Český rozhlas 2.